Sleduj, jo? Věžky letní, jo? Míša tady. Půl litra slivovice v sobě, pozor. Jarní to byly, jarní. Slivovice pro Pražáky. Parno jako kráva. Míša. Já bych chtěl ten krouhač. Jo, ten krouhač, jo. Sám to ukazoval, jo? Ne. Nebudu, to jsme si ukázali, to pravdu, to přijdete doma na to. Dobrý, tak dáme ten... Ty tašky. Ježda. Jinak teda, to je jedno, co to má německý výrobek, tohle to dostanete zadarmo tady ještě k tomu návod, jo, používání. Tak. Co? Ještě ty škrabky, kam jsem to dal. No, příští rok, až máte škrabku. Tady máte škrabku. Tak, jo, a hlavně, paninko, 2 roky záruka, rozumíte? Teďka, jak jsem nahnul k tomu Paragonu, ne? To koplo, vole, ta slivovice zpátky. No ještě ten návod tu škrabku, já si to pojednám tady, jo? Já si to tady pojednám. Pak jako, pak s veškerou grácí, už samozřejmě prázdnej, ne? Přišel prostě takhle pěkně za ten pult, utřel ty škrindy a 799. A od té doby Míša nepije slivovicu, vole. Tak, děkuji pěkně, bylo to velice poetické s váma.